po roce, blížej se Vánoce, to se musí oslavit a pěkně divoce. Nazdar přátelé, chceme vás pozvat na jedinečný koncert, který se uskuteční 14. prosince v neděli v pražský Retro Music Hall. Křtíme tam celkem novou disku, bude tam Lukáš Pavlásek, bude tam super ty atmosféra. Přijďte všichni, společně si ty Vánoce užijeme. Ahoj. Poslední bitka spála, začal pochod do hospod, aby kořel.